Tradiční den otevřených dveří přilákal do areálu školy nejen zájemce o studium, ale také rodiče. Díky zpřístupněným učebnám a prezentaci jednotlivých oborů měli možnost dozvědět se, co škola nabízí a s jakými technologiemi pracuje. Naše druhá část obchodní akademie, která sídlí na Předbranské, má otevřené dveře samozřejmě taky. Chceme ukázat školu jako takovou se veškerým vybavením, veškerou technikou, ale samozřejmě i naše třeba firemní partneři, kteří tady vystavují a budou prezentovat své firmy. V poslední době zájem především o technické obory. Mají větší možnosti nabídky nejen praxe, ale také práce. Naše škola má, si myslím, že unikátní projekt v rámci České republiky, který se jmenuje Firemní žáci. Škola spolupracuje s 26 firmami z celého Zlínského kraje, ale i z Jihomoravského kraje. A vlastně tyhle firmy vytváří jedinečný stipendijní program, kde nabízí svým vlastně studentům, budoucím zaměstnancům speciální benefitní programy. V oboru strojírenství se škola soustředí na počítačové konstruování a modelování. Největší úspěch však sklidil obor robotiky hlavně díky robotu, který žákům demonstruje nejnovější technologie a programování. Ten robot má verzi několik, dokáže rozeznávat barvy, dokáže dokonce identifikovat nějaká anglická slovíčka přesně definovaná. Tam je trošičku problém vlastně ve výslovnosti, ale dokáže už se sám identifikovat, plnit příkazy podle těch módů. Nám robot předvedl své fotbalové umění, které by mu mohl leckterý hráč závidět. Kdo den otevřených dveří propásl, má možnost domluvit se přímo se školou individuálně.